Kodolár, dostal jsem další informace. Žižková stále neprůjezdná ve směru osil Vážného náměstí. V opačném směru je to v pořádku, takže domíříte Žižkou na nádraží, pod Průmyslovou ulicí devítky, pětky, všechny autobusy. Autobusy po případě můžou dvořákovkou to objet. Trojky, kdo už jste mi tam najel, tak ve tři bohužel vzdujte. Jdete ze sadu směrem na Sedovalý náměstí, tak to ze sadu započte do Rudolfské třídy. Tam je ten kříž takový špatný, takže opravdu pomaloučku. A dojedete na nádraží Rudolfovskou a pak už pokračovat normálně. Děkuju, zatím konec.